Tak ti vedu ukázat mladýho. Jako každý rok zase tady kujeme nějaký pikle. Auta, dobrý. Táto, to je ten nevěstínec, jak si sem chodil, vole. Furt si říkal. No vidíš. Hoši, zapřete to. Máte to pěkný. Ale jsou tu mechanici. Jsou tu mechanici. Erekce slabá. Erekce slabá. Viagru máme. To všechno máme. Čau, díku. Já se podívám, můžu? No to je jasný. Nastav ruku, chlapče, až se ti postaví. Celáčkou dinu, jo? Dáš si taky? No jasně. To víš, že jo. To je potřeba. A jde to. Tak kdyby to bylo ještě. Máme, vy o víkendu pracujete. Jste vy normální. Závodníci, vole, ne? Fakt? Hele, pecka, vole. Ty krávo. Jste dobrý chlapi. To je vozíček, ne? To je masakr, ty vole.